Rozšiřování NATO pro mě začalo někdy koncem roku 1990 a zcela jistě jsem byl přesvědčen o nutnosti vstoupit do aliance již v polovině roku 1991 v kontextu rozpadu Sovětského svazu, velmi krvavých událostí v Pobaltí, pokusu o puč proti Gorbačovovi. Bylo zřejmé, že Česká republika, Střední Evropa potřebujeme silné bezpečnostní spolehlivé zakotvení a v té době také, a to už byl potom rok 1992, prezident Havel se postavil v zásadě do čela společně s Lechem Walesou, polským prezidentem, úsilí středoevropských států o vstup do aliance. A prezident Havel byl první vůbec prezident postkomunistické země, který oslovil Severoatlantickou radu v roce 1992. Když se ohlédnu za těmi 25 lety, tak tady vidím obrovský přínos aliance. Samozřejmě pro naši obranu a bezpečnost, ale pro transformaci armády, pro dobré jméno České republiky a zase zásluhou především armády, ale také politické kontinuity od Václava Havla v zásadě až po dnešek. Jedním ze silných důkazů tohoto je samozřejmě také fakt, že bývalý náčelník generálního štábu, současný prezident Petr Pavel, byl zvolen v roce 2017 na 3 roky předsedou náčelníků vojenských štábů neboli vojenského výboru NATO. Takže NATO je naprosto zásadní. No a v současném světě a současné situaci, kdy čelíme agresi Ruska proti Ukrajině, vidíme, jak kolektivní obrana je naprosto nezastupitelnou podmínkou pro uchování demokracie, prosperity v severoatlantické oblasti a v Evropě speciálně.